Tak a už mě tady máte zase. Mně se jen tak nezbavíte. Zrajdá si youtuberka i na dev, kterou jen tak něco nezastaví. A hádejte, už v pátek se mi povedlo to celý zprovoznit, jakmile jsem dotočila Tomb Raider. A hádejte co, ten SCP Toolkit byl prostě tak zastaralý, že to zkrátka nešlo vůbec prostě dílo. A teď by to mělo fachat prostě i do stříhaní všechno, jestli snad si dovolím říct i to mačkání čtverce, teda trojúhelníku pro otevřené brány. A už s tím jde i třás, prostě je to daleko lepší. A už mám prostě připojen ovladače. Nemusím jeden odpojovat a druhý připojovat a takhle si můžu chodat, prostě si můžu vybrat. A je to úplně něco jiného. Nebude to brnět, nebude to dělat tam ty alutrie. Teda brnět samozřejmě jako vybrat se to, jo. Takže by se nám to prostě mělo každou chvíli odtentovat, to ne prostě. Houby. No to dělá zase. No tak pardon, tak to tady zbytečně vychvaluju a ono prdlajs. Oh, hej. Je. Ne, ne, už to zase blbne. Jako já tak nechápu, proč to předtím šlo tak krásně a teď to zase nejde. Ach bože, proč? Pardon, omlouvám se za to vychvalování tady prostě. A je stále vidět, že to prostě asi evidentně jen tak nepůjde. Já tady do něj střílím jak br... A ono prd. Klik. A jo, tam nám střílí ještě Sally. Hlavně klid, nestrácet hlavu, že ano. Dobře, já to prostě dokončím. Kdyby já nevím, co by se mělo dít, odkud to kurňa. Krásně. Ještě jak se motoru toho druhého blba. Vylez. Yes. Tohle by bylo. Ty pozor. Počkej, jde. Jo, máme, máme. Hlavně opatrně, pro Krista pána. Neříkám, já tomu prostě věřím, že to dáme, že to zvládneme. Počkej, hele ty krokodýle dandy. To je zmetek. No jen počkej. Haaaaa. Proč to tak mega vtipný ty vogo. Je! No tak to bylo teda něco. Haha. Tak a dost. Když to nejde po dobrém, tak to půjde po zlém. Oho! Co si tady budu hrát já? Nemůžu, abyste si nemysleli. Takhle jednoduchý to samozřejmě bejt nemá ani v nejmenší. Co nevidět. Tady máme další. Hele. Jo, yes, yes. Šlo to tam. Já musím teď rychle pryč. Tak, máš to. Jo. Já ale vůbec jako nevím, kam bych jakože skočila. Tady jeden pálí z granátu, to já vím. Ale vůbec nevím, kde je. Takže se tu prostě nějak pokouším o něco. Jo, dobře sejmula, krásně. Teď já jdu zase někam do háje. Do
Do háje, do háje. Tamhle je ten zmetek. Mám ho? Už se to asi uklidnilo, protože jako to je pak hned o něčem jiným, když to přestane kopat. Kde se kdo? Já nevidím. Ježišmarja. No, to si dělá srandu. No, všechno znovu. No, já nemůžu prostě, že jo? Když by to jinak za normálních reálných okolností šlo. Který kreten? Jako fakt upřímně, který debil tuhle hru vymyslel, tak si zaslouží tady pár facek, ale přes hubu. Odkud to šlo? For the love of God. Shoot to kill. Jako já bych taky fakt nerada. A mě tu nedej bože. Popad nějaký hysterák. Ne, mně to nejde líp. A to je tím, protože jsem prostě na tohle hrozně levá. Here we go. Tak. Tohle máme. Cože nemáme? Tak to si dělá kuzi. Já nevím, kam to skočit, bože. No a to můžu klidně ještě zkusit znovu ve čtvrtek. Musím to dát hned teď. Sakra, já to mě to tam nedošáhne. Ty počkejte, kam si mám líst? Tady ne, blbé. Co jsem tu dělat? Tady mi zůstaň. Je. Jo, tu toho blba mám. Kolik vás tady je? Bože. Tady ne, tady ne. Bože. Kde je ten blbec? A to nejde, jak mám zastřelit jednou, když po mně jde druhej. Yeah.
Dobrý. Fajn. Zase se tu mega zdržu. Zase to bude trvat 100 let. Aha. Tady je ten král. Sorry, nemotej se mi tam. Hej, ty jsi metku smrady, debile, krávo, pitová. Tady můj slovník normálně přesáhne slušnost. Tak, máš to. Jo? Ty proč tady teďko přeskakuju tak mega rychle? Pic. Tady je to celkově ke konci prostě nějaký těžší. Co si budem? Smetku. No dělejte něco s tím, ne? Co? Madam, co takhle, že bychom to tady ještě vybrali, protože jako my tam jako nemůžeme prostě lézt, tam to bude fakt jako ostrý. Prej, tady je to ostrý, takový to, prej, zvedá se mi žaludek a pak, a to bude škola. Dobře, tak já si teda asi hol vyberu tohle, jiná cesta asi očividně nevede. Asi takhle, přitom se můžu vynervovat každopádně líp. Teda, že se přitom můžu vynervovat, jako, jak, teda, že mám větší povolení se vynervovat při tomhle, než prostě v práci před lidma, to prostě nemůžu si dovolit. A teď pozor, panáčku. No kdyby aspoň, Sally, můžeš aspoň zavřít zobák. Ale možná to nebude úplně nejlepší taktika, ale... Ne, počkej, ty nádhero. Tady je to právě hodně quick time event, tady musíme hodně rychle, protože... Tady prostě, než se jeden otočí, tak je po vás. A člověk hlavně neví, kam můžu skočit, protože tady na vás pálí těch laserů několik. Takový to mluvením se uklidníte. Vážně? Tak počkat. To vezmeme na tohle z toho. Jo, mám. Zatím dobrý. Pozor. Můžeš do mě přestat pálit? Asi něco. Hej! No, checkpoint, ale říkám, máme tuty. A to se mi předtím nepovedlo, abych měla tuty, takže dokávat máme tuty, tak jako... Taktika. Nejdřív musíme dát pryč snipery, to je jasná věc, tohle. Počkáme, až začnou svítit.
Maria. Pady, pady! Nate! Nate, Nate! Teď jsem myslela, že je konečná. Mám. Jo, mám. To si dělá srandu, já jsem to potentovala. Tady. Do prdele. Proč mě na Sally prostě nemůže krejt? To záleží fakt na náhodě tohle. Buď to dáte nebo ne. A času dost. Co to bude? Když to budeme hekat jako při porodu, no to je jednoduchý. Vážně. Tady je vidět, jak je v tuto hře naprosto v tenhle moment úplně debilní umělá inteligence, že by se to normálně načutli prostě. Ale asi nelze nakopnout emulátor, že jo? Nemám. Já nemám bombičky. Teda granáty. Cože? Taky dobrý. Jo, jsem vám úplně na začátku zapomněla říct, že v sobotu... Počkat, řekl jsem to nebo ne? No tak to já jsem pak už... Buď blbá, nebo toho řeknu znova. Takže to, že vyšlo oficiálně oznámení, že má být 15. února, Remaster Tomb Raider Chronicles, Tomb Raider, proč to říkám ve špatném pořadí? Tomb Raider Last Revelation, Tomb Raider Chronicles a Tomb Raider The Angel of Darkness, jo, a teď mám za to, že už jsem to asi říkal, ale říkám, jak to člověk prostě nějak v tom zápalu v boji zapomene. Tak doufám, že tam nenechají prostě ty hrozný štipy, co v té šestce byla, že to bude prostě po těch letech normálně hratelný, že jo, ne? Že jak víme, tady prostě nechávali ty glitche a všechno tohle z to. Jsem byl ten krám. No tak dělej. A že jsou teprve, že uběhly teprve o těch 16:03 minuty. A já jsem chcípla už fakt nespočetněkrát. A já chci Tomb Raider. Tak to bylo hezký, prej, já chci Tomb Raider. Jo, tam nikdy nikdo takhle v životě nechcípal. A pomoc přimíření by madam náhodou nechtěla? Samozřejmě, že ano. A co si mám dělat? Hele, říkám, já to můžu klidně, kdyby to fakt prostě, fakt trvalo extrémně dlouho. Tak to udělám tak, že to rozpůlím a hold bych ve čtvrtek dodělala zbytek. A nebo to ještě můžu udělat tak. Že bych to prostě přeskočila. Ty jak úplně přemýšlí, že to může počkat.
Promiňte. Já se omlouvám. A někdo to přeskakuje střihem. Já to udělám takhle. Říkám, pak se omlouvám. Ježiši, počkat, hovňajs! Hovňajs! Já to ale, já už to normálně chtěla přeskočit, a pak to si uvědomá, že nemám udělaný překlad, takže vlastně nemůžu. Je, tak pardon, ale jak to to úplně hrozně, ty... Ani nevíte, jak hrozně moc, úplně hrozně moc jsem to chtěla udělat, já to všechno vypadnout, vykašlat se na to. Ale to přece není můj styl, teď já bez znamení býka. Tím neříkám, že jsme jediný v tomhle ohledu. Ale já bez znamení býka se jen tak nevzdám a neholám podejít jen tak bez boje ani po tomhle. Asi tak. Takový dobrý, no, trošku optimistického přístupu by neuškodilo, že jo, kdyby se člověk ze všeho hroutil, tak to by se potom zbláznil, ne? Tak. No tak. Ty se flákáš. Už to je káča. Ona se netrefila. Ona se netrefila. Hlásím. Jestli se je. Málem bych rusky zpívat začala. A ne, oni mi tam nemohli dát prostě čepům po tom, co jsem to prasně tady odstřílela. My musíme rychle a přesně. A to ale většinou neumím. Ať je to cokoliv. To jako buď ty housky budu plést pořádně a pomalu, anebo rychle a blbě, prej, to si vyber! Čekám. Já čekám, až začnu svítit. Jo, tohle máme. A co teď? To něco! Kde to je, ty vogo? Je! Dobrý. Co to bylo? No taky bych si řekl, že mi kecají. Takže já jsem odbouchl sama sebe. Ne, ještě není po všem. The game isn't over. Tak. Šmaria, přehopkej to, přehopkej. Puťa. Jo, mám ho. Stan běhat.
Mám. No teď to tam bylo. Úplně krásně na grafiči. Nechcete mi už dát koho si malé zrava? Prosím, moje oči. Yes, yes, je tam checkpoint aspoň. No zaple pánu za to aspoň. Když už jakože nic moc, tak... Pána, co to je za to? Co to tady zkoušíš? Nemůžeš jít do boje, když tady po tobě nedají zret. Počkej, stůj. Nešlo by to jakože už odsunout teď, bohužel ne, co? Já bych tady potřeboval nějaký sniperský krám, což nemám. No, teď se zdržíme zase tady, ale už je to poslední fáze, zapadám, aspoň za to. Ty svíčky pitomí! Já tu ale naprosto vůbec nic nemám. Já mám tam furt je. Sakra, já mám jenom 5 nábojů. A ještě tohle. Jako já fakt nevím, čemu mám ostřelit, kurňa. Nemůžu udělat jedině tohle. Teď jsem viděl, že tam odpad. Pomoc, pomoc. Bože. Bože. A jasně, teď chodím na vás do obrazovky. There should be a hidden passage right under the altar. Jasně, pod oltářem by přímo měla být tajná skříž. Já přímo pod oltářem by měla být tajná skříž, no to už je jedno. V jakým pořadí to řeknu. Protože já už toho mám hlavně dost. Čas není ten hroznej. Ale, dali jsme to. A teď už jen ve úrovně. A je to celý za náma, proču se pána Ježíš. Ej, jak už jsem to normálně chtěla přeskočit. O sakra. No.
Jako kdybych měla překlad, tak by to klidně dala v jednom, ale bohužel musíme jít takhle pomaloučku. Takže to bude spíš jenom překlad, když už to máme prozatím za sebou, ale nejhorší bude, jak jsem koukala, poslední level. Takže nazdar a uvidíme se zase příště.